Buďte zdraví, rokeři, zdravím vás při startu dalšího dílu našeho pravidelného pokecu zvaného Backstage. Jsme opět s muzikanty a dnešní téma, já tady mám poznačeno hard rock metal z břidličné pánové z kapely The Band. Buďte zdraví. Ahoj. Ahoj, ahoj, zdravíme. Čau. Tak, kluci, kapela The Band, já jsem to hned ze startu řekl asi blbě, ne? Ono by to mělo být The Band, že jo? Můžeš tak i tak, jako je to úplně v pohodě, ale... Ale vy jste si ten název dali jakože česky, dali. Říkám to dobře. A jo, ten člen je tam... Tak to kdysi vzniklo, aby jsme byli větší borci, víš? Jo, ty jsi to říkal, že jakože The Doors a podobně. Jo, takovýhle, ano. Kde jsou vlastně vaše vzory hudební? Začneme tímhle. Proč jakože třeba u toho Doors, anebo jenom to byl for? Bylo tak trošku forek, ale i třeba jako je to jeden z našich hudebních vzorů, třeba Doors, jo, v té době, já nevím, Metallica hodně, že v 90. letech jsme na tom frčeli. Mm-hmm. Tady tyhle všechny ty staré kapely typu Led Zeppelin, jasně. Black Sabbath, potom to přešlo přes Dream Theater, já nevím, vzory tady Ivoše. Tak Ivo, jak jsi na tom ty, co ty máš s hudebními vzory, nebo jak to je u tebe? U mě je to úplně jednoduchý. Samozřejmě úplně počátky Iron Maiden. Dream Theater, prostě tak co nás odkud. Když to řeknu úplně na začátek, na učňáku, že jo, to byl nějaký 87. 88. rok, tak první desky, které přišly tenkrát do Supraphonu, Deep Purple, jo, první deska, která se tam jmenovala Van Halen, Van Halen, jo, 5150, to byly první věci, které jsme prostě sjížděli na té společenské místnosti na učňáku v Olbrechticích, jo. To je hezké. Takže to byly ty první věci, které nás prostě naučili úplně všechno, tyhle bubenici, prostě já jsem mi nasával a cvičil jsem vlastně tím způsobem luftem do kyslíku, jakože hraješ ty kyslíkový bubny, tak jsem se učil ty první desky, jo, takže to byl absolutní základ. A pak už to šlo vlastně ruku v ruce s tím, z jakých kapelách jsem hrál. Takže dneska jsem multižánrový bubeník, ale srdcem jsem pořád ten rocker, heavy metal, to je ten základ. Jo. Pojďme si projít trošku historii kapely The Band. Ta funguje už od roku 1996, jestli to mám dobře. Co je, ne že zvláštní, ale nebývá to až tak pravidlo, dlouho ve třech? Proč to bylo dlouho ve třech? Ale dlouho ve třech to fungovalo. A musím říct, že teď opět ve třech to zase funguje. No. Jo? Protože ta čtverka byl tak trošku takovej, hele, chtěli jsme zkusit buď nějaký sample, nebo té muzice dát něco jiného, něco navíc trošičku, co tam jako bude takový, jako taková nadstavba toho, ale prostě ono se to nepotkalo. Nebylo to úplně ono, musím to tak říct, že v podstatě tak, jak ten výťah hraje, jaký má prostě rozklady akordů a to všechno, k tomu prostě ta další kytara nesedí, jo. Mm-hmm. A i my, jak probíhá ten tvůrčí proces, jak tvoříme, takhle jsme ve třech, řekneme si to takhle, jo? Projde to nějakým určitým jako filtrem, jo, tam si řekneme, ano, tohle můžeme, tohle nemůžeme. A v těch třech se jako míň hádáš než v těch čtyřech, víš? Takže to je asi sice tak, pravda, jako, jo, zase na druhé straně některé kapely, které hrály ve třech, tak říkají, to je tam pak všecko víc slyšet. No tak jako musíš hrát pořád dobře. Ne, ale ta trojka prostě má koule, tak to je, to je bez diskuze. Je to topka. Jako, ty jsi v podstatě Benjamínek v kapele, dalo by se říct, že jo? Tak jaký je tvůj pohled na věc? Můj pohled na co věc... Co se týká, tři nebo čtyři? Za mě tři. A proč? Ten tvůj důvod je úplně stejný, anebo je trošičku jinačí? Můj důvod je stejný v tom, že vlastně, když jsem do toho naskočil, tak na prvním místě mě přilákalo to, že buď zkusím zpátky za ty bubny si sednout s něčím takovým, tohle byla obrovská výzva. Ten styl hudební, to, jakým způsobem ta muzika vlastně fungovala, tak já jsem je poznal ve třech. Takže když jsem do toho naskočil, tak jsem prostě prožíval věci, které mne neskutečně překvapily. To znamená, že jsem viděl, že ty kluci po koncertech odcházeli takový jako hej, no, jako nějak to jako dobrý, nějak to dopadlo, ale jo, a teď ta zkušebna, úplně to samé, já jsem si říkal, sakra, už pátý, šestý koncert a ty kluci lezou z pódia prostě přinasraný, nespokojený, jo, a tak dál, říkám si do pytle, co je, jo, a netušil jsem, co zatím vlastně jakoby může být nebo nemůže. Výsledek byl ten, že se kluci prostě domluvili, hej, my to musíme zkusit zpátky ve třech. A bohužel musím říct, že ta pravda se ukázala okamžitě. Prostě ten koncert byl okamžitě, my jsme lezli z toho pódia a ty kluci svítili jak slunka. Jo, a já říkám, uf, zaplať pánbu, teď už prostě jdu z toho pódia opravdu spokojený, protože vidím, že ta banda je spokojená. Co rozhodlo, nebo máš k tomu co dodat, zatím jsi říkal jojo?
No tak dodal bych k tomu, jo, jakože má pravdu naprosto, no. Protože teď fakt lezeš jako z toho podia a říkáš si, hej chlapi, vole, mi do toho koule, ty vole, jako bylo, stalo to za to, je to dobrý, jako když tam má úplně v pohodě a takhle, když jsme byli, když nás bylo víc, když to řekne, no, tak to bylo takové, prostě tamhle něco ještě, tam nějaký odposlech, sama technika, divočiny, ale ne, prostě takhle vyjdeš tři, jsme tam každý prostě sám za sebe, máš, dáváš do té muziky to, a je to nepopsatelný pocit, když lezeš a víš, že to bylo dobrý, lidi to ocení, my jsme spokojení. O tom, jak si to je. No. Já řekl bych, aby to nevypadalo, že třeba s tím kolegou, že něco nebylo v pořádku. Tam šlo o technické věci. To znamená příklad, tam byl monitorový systém, aby jsme se jako čtyři muzikanti slyšeli. Takže monitory, zapojování monitoru. Teď samozřejmě to nefungovalo po technické stránce. Teď ještě ty kytary, tím, že ten Vítě je fakt jako hodně specifický a velice vyspělý kytarista, tak se to občas nepotkávalo prostě harmonicky. Takže prodlevy na tom a teď nervozita. Ladí to, neladí to, funguje to. Prostě jakmile tohle odešlo, byli tam ty tři, tak a najednou prostě, i když občas ještě to zaskřípalo, protože říkám, já jsem se ten repertoár učil za jízdy během měsíce, tak už to ale, už to tlačilo, už to mělo ty kuliska, no, už jsme se nemohli na nic vymluvit, jo, prostě když někdo něco kyk, se spodíval, hej, co to kur... No. A nemůže říct, já se blbě slyším. Když jste naháněli bubeníka, tak v podstatě si Ivošovi volal a řekl, sežeň mi někoho mladýho a tohle jo, je výsledek. Úplně, proč? Přesně tak to bylo. Říkám, ty nemáš ty v té svojí bubenické škole nějakého mladěho, který by tam s náma mohl jako to. Málo se to ví, nebo ví se to, že vlastně Ivoš Batoušek byl učitelem našeho původního bubeníka Tomáše Vací. Dlouho spolu hráli i v Jumping Drums, kde vystupovali a tak jak se to prostě přetavilo v to, ta myšlenka, sežení nám někoho novýho, prostě až v to, že vlastně Ivoš tady k nám nastoupil a první zkoušky s Tomášem, jak se potkávali, v podstatě Tomáš mu to i předával s nějakýma, jo, takovýma, řekli si nějaký, co ti bubeníci tamhle si potřebují sdělit, to asi bude nejlépe na tebe, takhle tohle. To bylo velice jednoduché, protože já říkám, ok, chlapi, tak já zkusím někoho sehnat. Mm-hmm. A přijel jsem na zkoušku. No. A ten Tomáš začal hrát. A já říkám, ty vole chlapi, sorry, ale ten Tomáš, já nevím, jestli to víte nebo nevíte, ale ten Tomáš je prvoligový bubeník. No. To je extra třída. A já teď v tom rozpoložení po tom covidu, já říkám, chlapi, ten chlap má v nohách dynamit, ty vole, to já než dostanu do noh, budete mi muset dát nějaký čas. A opravdu vám říkám, že nějaký mlaďoch tohle prostě nedá. Jo? Takže jestli chcete sáhnout po někom, kdo to uhraje alespoň na nějaký úrovni, dejte mi týden 14 dní, anebo měsíc, a já se to naučím. Zeptám se, protože ty jsi v jednom rozhovoru zase říkal něco technického, co se týká odposlechu pro bubeníka, že si zažil bubeníka, který měl jenom zpěváka v odposlechu, aby bylo slyšet prostě, co on zpívá. Jak to máš ty? Co ty máš u The Band v odposlechích? Nebo co ty slyšíš? U mě je to tak, že já mám v tom monitoru teďka v tuhle chvíli nebo v těch sluchátkách velkých, tak já tam mám jenom klik a řídím si to, co slyším, prostě, že opravdu pod prdelí mám monitor, kde si nechám poslat trošku bubny, abych měl nějakou vatu, nějakou pohodičku, jo, abych do toho nemusel prát. A kluky si tam nastavím fakt jenom v jakémsi lehkém poměru, protože já hodně slyším vlastně zepředu. No, takže klik a zpěv, jo, protože opravdu je důležitý, abych já prostě slyšel, kde, jo, jakým způsobem zrovna do toho jde ten zpěvák a v který části jsme. Ale jinak pro mě je vždycky na prvním místě ten komfort té soupravy. A to je ten důvod, proč já mám třeba ty obrovský sluchátka. Já jsem zkoušel in-eary a podobně. Já prostě, jakmile ztratím ten kontakt s tou masou, s tím masitým zvukem těch bubnů, tak jsem jak na vratký židli, prostě nedávám to tam. Naopak, když ten zvuk je fakt pěkný, tak ubírám počet úderů. Vychutnávám si to dum, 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 spíš než brrr, jo? Rozumím. Muzika. Co se týká muziky, tak zatím poslední deska je Bludný kruh. To už je přece jenom starší materiál, říkám to dobře, 20, říkám to správně. No, nejsem úplně přesně na ty datumy, ale asi jo. Asi jo. A tvoříme nové věci. Tak, tvoříte, jo? Tvoříme v jakém to je stádiu? To je ad jedna a druhák, jak to vypadá? Protože jednak za to samozřejmě i může jít ta doba covidová, že se tvořilo jako samostatně doma a někteří u toho možná zůstali, někteří ne. Jak to mají? The Band. No, bandi to mají tak, že v podstatě jako dáváme dohromady třeba tu hudební, nebo hudební. Tu část věcí je prostě ty nějaký ty zpěvy a ty kytary a tohle dáme dohromady takhle s Víťou. Mm-hmm. Potom se sejdeme tady s Ivošem, nebo se mu pošlou nějaký demo a on si do toho udělá nějaký první bicí. Mm-hmm. Potom se sejdeme teda jako všichni tři a děláme
říkáme si, ano, tohle je dobrý, tady to vykrademe, tady přidáme, tady tyhle zpěvy uděláme, tak tady, tady to bude jinak frázování trošičku. Až se to sejde, potká se to, řekne se, OK, tohle je dobrý materiál, který může do studia, jdeme s tím do studia, natočíme tam už nějaký hotový nahrávky a tam vlastně ten tvůrčí proces jakoby té skladby končí, dá se říct. No? Vždycky se domluvíte. Je fakt, že vy jste v lichém počtu, vy jste tři, jo? Takže když se náhodou nedomluvíte, tak se dá přehlasovat, že jo? No, děje se i tohle, ale většinou děje se. Většinou jsme se v pohodě úplně domluvili, bez problému. Zatím to, jo, jasně, zatím to všechno funguje. Bez nejmenší problému, jasný. OK. Je tak? Absolutně, teď jsme jeli v autě a z Romana vypadlo, říká prý, hej, já jsem jako vždycky byl s tebou v pohodě, my jsme se tě báli, už když jsme začínali. Když jsme... To je ale nejlepší. My jste přirozený respekt. Když jsme začínali úplně, víš, já jsem začínal svoji první kapelu někdy ve 14. vlastně s jeho bráchou Radkem, víš, a jsme zkoušeli vlastně u nich v pokojíku, že, a Ivoš tehdy už pro nás jako takový borec, ikona, že, měl prostě tam postavený jako špičkový bicí. Jeho brácha říká, tyhle, na ty bicí mu nešahej, no, jinak je pruser, že. Tak jasné. Od té doby mu na ty bicí nešahám teda. Jo, pojďme k textům. Za prvé mě zajímá jedna věc, protože já jsem se k Pantům dostal už je to pár let zpátky. Vy jste jednu dobu dokonce jeli, myslím, s traktorama nějaké turné. A v té době jsem si to začal poslouchat a hrozně mě to bavilo. A myslím, že zrovna to byla ta doba, kdy jste jeli angličtinu. Ano, ano. Tak, ano. Teď čeština. Proč? Ale, v zásadě chtěli jsme to zkusit a jedna věc byla pro nás výzva. Výzva, jo? Řekli jsme si, hele, zkusme jednu věc prostě udělat česky, jenom tak ze srandy. Co to bude? Vznikala, já už to dělá některá, spousta, nebo žádná kapel. To byla, nějakou věc jsme prostě zkusili v češtině. Říkáme, člověče, není to špatný, bylo to i pro mě takový, jako hele, jak se teď z té angličtiny překoušu do té češtiny, jaký to bude, jo? Dalo se to frázovat, dalo se to zpívat dokonce ve více hlasech, takže bylo to jako dobrý. I jakýsi, řekněme, sdělení toho textu bylo tomu domácímu tuzemskému publiku blíž než ta angličtina, kterou prostě jsme měli být na jako špičkové úrovni třeba, ale nebylo to takový, že by si to lidi takhle s náma prostě hej, mohli zaspívat a v pohodě poznat, znali ten refrén a všechno, jo. Tak z tohoto pohledu zase ta čeština prostě je jakási blížší těm lidem tady, jo. To je potřeba říct a na druhou stranu takhle ten vývoj šel dál, s tím udělali jsme druhou skladbu, třetí skladbu, najednou prostě z toho bylo to album Bludný kruh, které si tady zmiňoval. A prostě celá deska. A i teď, co tvoříme dál, děláme zase v češtině. Bude to v češtině pokračovat. Určitě, jedeme písničky v češtině. OK. Jo, zase vrátím se k některým rozhovorům, které si absolvoval. Ty jsi tam řekl, nebo napsal, to už teď nevím, jestli to bylo video, nebo napsaná, že v podstatě nemáš takové to, jako je 6 večer, jdu skládat. Že z tebe nic moc jako nemusí vypadnout, že prostě musí přijít nějaká situace. A teď mě zajímá, jaká. Hele. Nebo jestli máš nějaké to místo či čas, kdy to fakt jako přijde. Protože někdo služí na procházce se psem, někdo na záchodě. Jo? Ale já třeba normálně teď poslední texty, co jsem psal, tak jsem to napsal v noci v posteli na mobil. Ano. Jo, normálně jsem prostě se zbudil a říkám, přišla ti nějaká myšlenka, nějaká. Že musí to přijít samo, není to tak, jako že... To nepotkáš prostě, to, nebo to nevymyslíš, že teď, ale jedeš v autě, si říkáš, hele, to by mohlo být takhle. A dobré je, okamžitě si to zaznamená, aspoň prostě nahrát si na ten diktafon nějaký ble, dobrý mám. A potom se k tomu třeba vrátíš a takhle se mi podařilo teď poslední dva texty třeba večer, no v noci jsem jako se tak probudil, říkám, tyjo, ukáž, co tam mám v těch poznání, a jedeš. A třeba prásk a stane se ti, že to napíšeš normálně jako na fleku. Jo. A z toho je věc, na kterou je zase jiný text, na který musíš trošku přemýšlet. Jo? Mm-hmm. Jo, opravdu jako si říkáš, hele, takhle mám tohle by mohlo být v referu, pak to přinesu třeba klukům, oni řeknou, ale tohle se nedá takhle v té češtině, to frázování nejde, musíš tam změnit třeba dvě slova. Mm-hmm. A teď řešíš, jaký ty dvě slova by to vlastně dávalo logický smysl. Nějaký smysl a to tak to jsou takové věci, ale s tímhle se dá úplně krásně oprat a myslel jsem si tu češtinu jakože nedám a jako dá se to, funguje to v pohodě. Okay. A ještě mě zajímá, co se týká textu, nějaká inspirace, jestli to má jedno téma, nebo saháš, co život dal, nebo co tě napadne. Člověče, nezdálo, ale děje se mi, že tam začínám dělat takový jako strašně ponurý ty texty, víš. Úplně jako jo, normálně, a nevím proč. Prostě to tak ze mě vypadne, že to píšu. Dáváš na to, píšu, co z tebe vypadne, je to prostě. Tam, jo, a neřeším, proč to vzniklo, jak to vzniklo. Je to takhle prostě přirozeně to přišlo, ale
Už mi pár lidí říká, ty vole, je ti něco? Víš, že s tebou se něco děje a říkám, co? Dobrý, tak jsme si teď říkali, hele, teďka napíšem nějaký veselý text, tak jsme ho svěřili Vojtovi Urbánkovi, našemu textařovi, co nám dělal angličtinu. Ano, víš, no? Ano. A tak dal dohromady veselou věc, která se bude jmenovat Sám. Už název je velmi optimistický. Tak. Tak, bavili jsme se mimo kameru o obrázcích, což znamená videa. Co máte v plánu, chlapci panti? Zrovna teď v neděli, že? Jedeme točit klip k písničce Nic není fér. Mm-hmm. Takže budeme natáčet takový klipek v Olomouci, protnou se tam nějaký obrázky ještě, co jsme de facto vlastně natočili my sami. Jo, takže ten klip si děláme tak, že ze záběru různých, který nazbíráme takhle, prostě do mobilů. Aha. A plus ještě to samé, co si natočíme takhle v nějaké, řekněme, vlastní produkci, tak nemusíš mít kvůli tomu tým nějakých lidí, aby si mohl dneska někdo to udělat, má rád, jo? Nebo třeba aspoň toho režiséra, že řeknou jako, hele, prosím tě, já plásnu jméno Honzo, jo. My máme písničku a ty nám k tomu udělej námět, udělej nám téma, udělej nám klip. Jak to máte vy? Sami si to? My si zrovna tady toto budeme dělat sami, ale samozřejmě měli jsme klipy, které točili profesionálové, jo. Samozřejmě i to bude cesta, samozřejmě i s nějakými týmy, ale teď jedeme v tomhle gardu, chceme si to zkusit prostě po svým. I sami si to zrežírovat chcete, takzvaně. Byla doba, normálně nám natočili borci klip na písničku Burning in Hell, byl to takový klip s Fordem Mustangem, možná jste to někdy viděli. Ano. A to normálně udělal tým lidí vlastně z filmarské školy ze Zlína, jako ano. Vlastně svoji ročníkovou práci, celý to zmákli, udělali, všechno je super. A já normálně jako muzikant jsem se dlouho nemohl smířit s tím, že ty střihy nejsou na doby, víš, jakože. To jsem nechápal, říkaj, hele, to prostě tak je, ty si dělej muziku, my děláme filmařinu, jo, víš, aha. Takže to bylo oddělený, ale je potřeba, že ten výsledek byl vynikající tady z téhle týmové práce, jako tak, jo, takže. Takže spíš máš radši, když si do toho kecáš sám, než potom si musíš zvyknout na výsledek, byť je dobrý. Ne, obojí je cesta, jo, ale teď momentálně zrovna jdeme touhle, jo. Ono by se dalo říct, že třeba hej, oni přešli k těm vážným textům, jak tam nastoupil ten Černokněžník s těma korálama, víš? ale pravda je ta, a ono je to fakt je úplně jednoduchý, protože my, když jsme řešili vlastně, jak ten klip budeme točit, tak jsem říkal, hele, message. Nejsem angličtinář, ale point. Co tím říkáme tou skladbou? Co ten text říká, co chceme říct těm lidem, jakým způsobem a teď, jak se ty lidi stotožní s tím, protože ten text, ty texty oba dva, těch nových skladů, když jsem četl, tak říkám, hele, ať chceš nebo nechceš, tak ty reaguješ na to, co se teď děje vlastně v tom světě, nasáváš to, nasáváš ty zprávy, i když podvědomě, jo, a víš, že teď je to hodně nestabilní doba, že prostě se řeší strašně moc věcí v tom světě a nějakým způsobem ta tvoje umělecká duše, textařská, na to podvědomě prostě reaguje, jo, a v tuhleto chvíli, jak to vyjádříme, jak to uděláme? Nejde o to, jestli low cost nebo high cost, uděláme to s velkou posádkou, nebo to natočíme na mobil. Já říkám, podívej se na to, jak v současné době vznikají dokumenty, jak vznikají některé fakt jakoby věci, které jsou velice osobitý, jo, kde prostě to není ve velké produkci, ale jde o to sdělení. A já, když jsem si přečet ty texty, tak říkám, hej, to sdělení prostě je absolutně jasný. A pojďme zkusit udělat na jednu stranu něco temnějšího. Zároveň ale jsme objevili, že v těch našich mobilech vlastně to, co máme, já nevím, tam někde natočený nějaký vodopád, tamhle něco, sami vlastně, jak jsme zjistili, že všichni točíme a fotíme nějaký pokřivený stromy někde na Mítině, jo. Fotí točí každý, v podstatě, kdo to má. Ty říkám, dobře, tak pojďme to tak nějak jakože teda zakomponovat do toho. Ale to je docela dobrý nápad, to se mi líbí to udělat tímhle způsobem. Já jsem teď viděl festival mobilních filmů, jako filmů z mobilních telefonů. Ano. Jo, a to je v podstatě podobný případ, říkám to dobře. A já jsem se smál, říkám, chlapi, teď mi právě manažerka z kapely, tak máme tam nějaký firemní telefon, tak já jsem si říkal, hele, něco, co trošku natáčí, něco, co trošku fotí, ať můžeme nějaký ty věci prostě natáčet. A já jsem jel v autě, teď jsem si s tím mobilem natáčel jakože nějakou cestu a říkám si, teď mi došlo, že ten, za ten samý záběr
bych před 20, 25 lety dal prostě 10 tisíc, jenom než bych tam narval ten steadicam, než bych tam nazval tu kameru, tu optiku, prostě všechno. A říkám, OK, tak pojďme. Tak skládáte si ty záběry na ty klipy jakože sami tři, nebo ještě berete i odinut třeba? Ne, v tuhle chvíli ty tři. Jo. Víš, co mi jde? Jde mi o to, že co kdyby se stalo, že prostě do toho mobilu se toho vleze hromada. A teď jak z toho vybrat to správné? No to je pravda, to je jo, pravda. Protože, to projde nějaký ale my tam zase půjdeme vlastně po tom textu. Tam nám obrovsky pomůže ten text, protože vlastně jak vybrat ten správný obrázek a ten text, ten námět, to kam vede vlastně ta červená tenká nitka celého toho textu, která přestože je beznadějný, tak na konci dává jakousi naději. Jo? A stejně taky ten druhý, kde pokušení, vlastně nás to lákalo. Že jo, to pokušení, to máš dneska právě tu dobu toho mobilu. Je to pokušení podívat se, co je tam. Ano, to není špatný nápad, mi se to líbí. Počkej, střihni to, pamatuj si to, teď řekni to znovu. No. To pokušení, pojď. To pokušení, to je... Ty vole. To je hezčí takhle. Hele, to pokušení v podstatě je normálně dneska v tom mobilu. To se podíváš a říkáš, hele, co tam je za svět, co se tam děje, co ti přátelé dělají a je to úplně jakýsi jiný svět, jo, který ty aniž bys chtěl, tak vyhledáváš pořád. Hele, ráno se zbudíš a říkáš, ty vole, co je novejho? Ano. Co tam je? Přesně. A to je ono. To je zase ta pointa té skladby pokušení, kterou jsme natočili, na kterou budeme točit další klip. Ten se bude zase pojednávat o mobilech, bude to trošku jinak pojatý, ale to je ono. To je ta pointa toho dalšího jakéhosi světa, do kterého my se jsme ponožíme. Všichni napojení, aniž by jsme chtěli. Jo, a teď co tam? Co včera, ty vole, ukáž, kolik lajku, a ten se má. A takový, víš, je to úplně jiný svět. No, je to o tom, to jsme chtěli zosobnit tou skladbou třeba pokušení, tak to je takový jako poslání té výsničky. Když držíš v ruce ten mobil. Už ho zahodím. Ne, pohodě, to si v klidu nech, protože dneska je to in, všichni ty mobily mají, což znamená, panti jsou na sociálních sítích a potažmo na webu, nebo spíše v obráceně na webu a potažmo na sociálních sítích. Jako jedna z mála kapel si držíme ještě i vlastně klasický stránky. www.thepunt.cz. Pak jsme na Benzone, jsme na Facebooku, tam asi jako tak nějak nejvíc, ten Facebook tak nějak asi mapuje ten náš... Ten je takový, jako řekněme, nejaktuálnější pro každého. Denní nebo týdenní, prostě, takhle jsme na těch sociálních sítích úplně v pohodě. Aha, ty jsi přendal ruku, jo, držák si přendal, dobře. Já jsem celý v černým, protože v podstatě teď zastávám roli držáku. Stojany jsou většinou černé, takže jsem si říkal, že to bude úplně ideální. Yes. Na těch sociálních sítích a na tom webu samozřejmě určitě lidi budou pátrat, pokud budou chtít vás vidět, nejenom slyšet, kde vás najdou. Tím se dostáváme v podstatě k tomu, že se pomalinku blíží, řekněme, festivalová sezona, kde je i datum, které byste chtěli sdělit národu. Jo, tak, pokud je tam ještě nějaké další, tak to samozřejmě přihoďte. Ano, je tam několik datumů a mezi ty jako takový hlavní musím zmínit 12.7. Masters of Rock festival, kde vystoupíme v pátek 12. o půl osmé večer. O půl osmé večer, to je pěkný čas. To je velmi pěkný čas. To je hodně dobrý čas, tady tohle. To není to v jednu hodinu, já vím, kolik tam program začíná, není to ani v jednu ráno. Přesně tak. Když už je parta nalitá, jako. Chystáte třeba na takovéhle... Za prvé, chystáte něco speciálního na takovejhle festival? Případně, víš, co mě zajímá, jak vy skládáte ten setlist? Což znamená, zajímá mě především takhle, anglicky, česky? Jo, máme to poskládané i z těch starých, jako řeknu, ověřených fláků nebo písniček, který i v té angličtině měli a mají co říct, osloví to ty lidi, známe to, víme, těch koncerty takhle jsme si odjeli a víme, jak ty lidi reagují na ty písničky. A pak tam máme i ty novinky úplně zařazené, které jsme teď třeba nedávno natočili. A k tomu ještě je tam takový speciální set na tom Masters of Rock, bude, že s námi vystoupí host z kapely Jumping Drums tady od Ivoše, takže bude tam i speciální bubenická show v několika skladbách. Pokud si dobře pamatuju, jak Jumping Drums to byl jako hodně členný soubor, pamatuju si to správně? Jumping Drums vlastně ono trošičku to uvedlo v omyl několik vystoupení, kde jsme původně, vlastně příklad to bylo zadání třeba tady v Čes Areně, kde jsem vzal celou bubenickou školu a hosty, kde nás vystoupilo 30 bubeníků. To už je extrém, Potom další velký koncert, jo, ale protože tam byla obrovská masa lidí, tak se Jumping Drums vlastně jakoby zafixovali jako hej, tam je
taková hromada bubeníků a tak dále. Jasně. Pravda je, že vždycky ten základní tým bylo maximálně 7-8 bubeníků podle té velikosti performance. A jak co to jsme bude dělali. Vypadat na Masterech? A na Masterech jsme se domluvili zase, aby jsme nepřetěžovali nějaký technický podmínky a musí to tam fičet prostě jedna kapela za druhou. Tak jsem říkal, že vymyslím i formát, který je ale udržitelný vlastně i vůbec na jakýkoliv koncert, jo? Protože bohužel se tady bavíme i o ekonomice. Panti nejsou prostě v tuhletu chvíli opravdu prvoligová kapela typu, já nevím, jo, Traktor, Kabát, já nevím kde. Mm-hmm. Takže člověk musí pořád jakoby přemýšlet, jo, s jak velkou bandou, s jak velkou posádkou, kam pojede. A zase nechce zklamat fanoušky, jo? Že jasně. Prostě jednou nás tam uvidí s bandou, tak já to zkrátím, vystoupíme tam s dvěma bubeníky, jo, kde vlastně kolegové se mnou, doslova do písmene, bude tam ten hlavní monster set bubenický a plus jsme vyloženě pro tuhletu příležitost sestavili dva fakt jako výborný sety, kde na levé i na pravé straně ode mě budou další dva bubeníci. Na klasické bicí soupravě. Bez kopáku, v podstatě stand. Jo, budou stát. Bude to jedna holčina, která s náma hraje dlouhý roky, manažerka kapely a bubenice Zuzka. Na druhé straně Radim, vlastně velice talentovaný bubeník. A máme vlastně udělanou už takovou parádní vlastně úpravu aranžma vlastně v jedné z těch starších věcí. Uhum. A druhá věc, kterou tam chceme zahrát, je naopak zaranžování jedné z těch nových věcí. Jo? A je to velký oříšek, protože nechci tam spát džembe ani japonský bubny, musí to opravdu frčet. Jasně. Takže už teď ta práce, jak na tom pracujeme, tak musím říct, že si myslím, že lidi se budou opravdu mít na co těšit, protože to tam na tom pódiu ještě nebylo. Jak to trvá dlouho, když se taková aranž udělá, třeba co se týká pohledu bubeníka? To aranžma je, nebo ta aranžma... Protože je rozdíl, když jim řekneš, hrajte to stejně jako já rytmicky, ale to si nemyslím, že dopadne takhle, to si myslím, že ty jsi jim to aranžově vymyslel. Tak, i u té skladby vlastně je to tak, že ty bubeníci kopírují vlastně, částečně kopírují riffy kytar, riffy basy a vždycky ten základ je, že se motají kolem hlavního riffu té základní bicí soupravy. Jo. Někde je to naopak žádoucí, že jsme unisono, jeden prostě tlačíme tam tu, jo, dum, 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 dum. A někde potřebuji, aby fakt trčeli nad tím okolo, protože to je to krásný. A samozřejmě tady je nutno říci, jak vlastně vznikly Jumping Drums. Jo? A Jumping Drums, u zrodu Jumping Drums, u té idei byl jeden z mých studentů v Bruntále, který mi říká, Ivoši, já ti něco pustím, to se mi strašně líbí. Protože původně to byl jenom, já jsem psal nějaké rytmické cvičení pro bandu 10 dětí. Uh-huh. To neměl být nějaký ten. My jsme si sedli a hádej, co nám pustil. No to nevím. Sepulturu. Jo? Dobře. Pustil mi Sepulturu. A jak se jmenuje ta skladbička? Ano, ten takový tak. Hodně dobře česky přečtitelný název. Tak, jo, ale do toho ty perkusionisti, ty bubny. A vznikla skladba, která se jmenuje Kajovas. A ta byla inspirovaná přímo těmi riffy, kterou tam ta Sepultura hrála. No, dostáváme se k neuvěřitelnému uzavření toho kruhu, kdy vlastně na Masters of Rock, největším českém heavy metalovém rockovém festivale, vlastně bubeníci, kteří vznikli díky Sepultuře, díky vlastně tomu motivu ze Sepultury, zahrají vlastně z The Punt, jo, motivy, které jsou velice blízké tomu. I ten instrumentář, jo, budou tam taky timbály, budou tam nějaký jako by fajn tam Kavalerovi dostat, jo? Protože oni tam tento rok budou. No, to by bylo zajímavé. A nevím teď přesně, který den. Teď si nepamatuju přesně, který den. Ale taky písnem, jestli si nechcou dát třetí k bratři Kavalerové. Je, co se týká strunejch nástrojů nutné, nebo dal jsi to celé na něm, nebo si mu do toho kecal? Jo, jde mi o to, jestli v podstatě tu aranž udělal on, protože to je bubenická zábava a nechal jsi to tak, jenom se přizpůsobil. V podstatě už na tu jednu věc, tu aranž máme tak nějak hotovou i vyzkoušenou. Hráli jsme vystoupení, tuším v Krnově, v Kofole bylo, kdy teda s náma hostoval bubeník s Jumping Drums ještě a to je jako nepopsatelný pocit. To, jako, to byl mazec, to byl prostě mazec a teď to slyšíš, vnímáš to úplně, jako fajn nazvučený všechno, jak to má. Fakt to bylo dobrý, normálně jsme si to jako všichni už. Já jsem se to otáčel, to není možný. A i jako ten efekt toho, prostě jak to ti bubeníci jedou, jaký to má, je to fakt opravdu výborný pocit v tomhle hrát. Jo, takže za mě dobrý. Super. Hrávali jste, hráváte a pravděpodobně asi budete jezdívat celkem často do ciziny nebo pravidelně. Proč pak to?
No tak proč? A to nejsou jenom takové, jako já jsem tam četl New York dokonce. Jo, ale byly různé zážitky. Jo, to není tak, že pojedu do ciziny do Polska nebo na Slovensko, ne, jo? Ale pravdou je, že to Polsko a to Slovensko nám zůstává. To jo, ale to není problém přijet za ty hranice. Je to strašně krásný, ale tak, třeba to publikum v tom Polsku je vynikající. To můžu jako opravdu nedám dopustit. Jo. Já jsem to spíš myslel takové ty zajímavé místa. Projeli jsme si hodně zajímavý míst. Hrali jsme v New Yorku, hrali jsme dokonce v Londýně, byli jsme, já nevím, Rakousko, Německo, ty Polska, Slovenska. Mm-hmm. Dokonce v Bělorusku jsme hráli na festivale. Normálně to byl nářez. To byl nářez, to tam byli sami komunisti, to bylo úplně, jsme čuměli jak péra, jo. Všechno, ty jejich sochy, jak kdyby prostě přešel do skanzen, úplně jako šílenost, ale lidi perfektní, vynikající. Hmm. Máme tam normálně úplně vrchol techniky v Bělorusku v roce Placnové 2010 třeba, že ti po koncertě přinesli vypálené DVDčko s tím vaším koncertem, zestříhaný normálně, a jako nejenom tak, že se dívá jedna kamera, třeba ze 4-5 kamer, zestříhaný, kluci, díky, bomba. Super. A jako pecka, takže i takovýhle věci jsme třeba ve světě zažili a byly to vždycky jako maximální zážitky a tak jak nějak to tu kapelu stmelovalo až jako, ano, super věci, prostě super zážitky jsme stavili. Jo, super. Tak, pánové, já teď děláme to s každou kapelou Lehký bulvár. Máme tady pár takových otázeček, které pokládám úplně každému. Chlapi, vaše první auto. Klidně odpovězte oba dva. Erko. 110. Já jsem. Jo, ty? Volkswagen Brouk. Ty jsi měl starýho Brouka. Půjčenýho, já jsem myslel, že mi ho dal ten chlap. To já jsem si taky jsem opravdu žil v tom, že mám auto. A po 14 dnech přišel, že jsem to opravdu špatně pochopil, že ho přivezu, tak to bylo moje první auto. OK. Hele, je nějaká písnička, kterou byste někomu okamžitě ukradli? Asi ne. Střel jednu, a když ne, tak ano, správně jsi odpověděl. Ne, dobře. Co ty? Já musím poslouchat kapelníka, takže já taky ne. Dobře. Je nějaký film, na který můžete koukat dookola pořád? Tak u mě jich je jako fakt strašně moc. Tak řekni jeden. Gladiátor. No, vidíš, ty? Já filmy nesleduju moc. Nesleduješ filmy? Ne. Dobře. OK, umíte vařit, pánové? Pokud ano, tak vaše první jídlo nebo něco takového? Já, člověče, si myslím, že vařím docela dobře. Super, stačí úplně. Co ty? Vařím rád a dopracoval jsem se k tomu, že oblíbenou věc, kterou mám rád, je sushi. A dotáhl jsem si to i v Japonsku, takže teď pro přátelé i sám dělám sushi. Super, rád. Tak to je výborné. Tak, pánové, připomeňme na závěr toho našeho pokecu ještě jednou vaše weby, sociální sítě a podobně, ať lidi vědí, kam kouknout, kde najdou. Na YouTube jsou klipy taky. YouTube na jsme to zapomněli. Zmínili jsme stránky www.čka klasicky, zmínili jsme Facebooky, Benzony, ale YouTube. To je důležité. Zapomněli a tam je hodně klipů i takových záběrů z různých koncertů, živáky tam jsou a podobně. Co se týká muziky, tak patříte mezi ty, kteří jsou kapely, které tvrdí, jakože by ta deska, když vyjde, měla být celá oklipovaná, anebo z toho vyberete jenom ty top kusy? Někteří řeknou, postupně toho klipujeme celé. Hele, je protože to právě YouTube a podobně, dneska na to všichni koukají, tak ať to můžou vidět. Spousta kapel to tak tvrdí. Ten vývoj je zase trošičku jiný, víš, když si se to směřovalo celý k té desce a dneska jedeš prostě, řekneš si, hele, dvě, tři písničky, placnu to, natočíme to, uděláme k tomu nějaký klipy a až se to třeba nazhromáždí, že to bude třeba 10-12 kousků, dobrý, vydáme to pro lidi jako pro fanoušky třeba být na LPčku nebo na CDčku nebo na flešce dneska na různých diskách, různých médiích. Jede. Takže asi tak vůbec neplánujeme, že hele, příští rok v listopadu musí vyjít deska. Ne. Jo, tak jak to z nás jde, tak postupně to dáme dohromady. Co máš radši? A ty taky? Ty online věci, anebo třeba ten vinyl? Hele, já jsem sběratel vinylu a dlouhodobě prostě na to nedám dopustit, že člověče, deska Powerslave, jak si to pustíš, položíš, ten originál, není na to vůbec. Jasně.
špička. Jak to máš ty? Asi taky podobně, že jo? Já to můžu jenom podepsat, protože já jen 20-30 let se věnuju muzikoterapii. To znamená, studuju vlastně dohloubky, než bych teda někomu hrál heavy metal v nemocnici, ale dohloubky studuju vlastně ty frekvence. Ale jako for je to dobré, jo, to se mi docela líbí, jo, tady tohle. Frekvence, rezonance, jo, a jakým způsobem to působí na člověka. A já už dneska opravdu absolutně na 100% vím, jakým způsobem vlastně funguje ten přenos té jehly, ta jedna věc, vlastně to co se tvoří vlastně fyzicky ten zvuk, jo, oproti vlastně těm médiím jako standardním, který posloucháme. Takže přesto, že to je taková odvěká válka mezi audiofily a mezi lidmi, kteří ty frekvence studují, že je to slyšet, není to slyšet, ale za mě ano, za mě pokud, tak prostě živý koncert, vinyl, prostě něco, co někde se něčeho dotýká, spouští to nějaký zvuky, jo, pod na té akustické váze. Má to duši. Má to duši. Jo, duši. Jo, víš to, jak se dají 8 vět zkrátit do jedné. Ano. Má to duši. Přesně tak. Tak, pánové, plány do budoucna, závěrečná otázka. Myslím, že už si na to i odpovídal, tak to jenom zopakujeme. Plány do budoucna. No tak prostě tvořit. Tak. Točit nové věci, dělat k tomu klipy, jezdit po koncertech, bavit se tím, bavit lidi. Asi o tom to je. Jo? Kluci, děkuji moc krát za pokec, děkuji za návštěvu. Ať se daří nejenom na Masterech, ale i v tom dalším nejenom hudebním životě. Díky moc. Tohle to byli pánové z kapely The Punt. Ahoj.